Dámy a pánové, před námi je top fight, poslední zápas gala večera souboje titánů. Červený roh Jakub Klauda, Highlanders Trutnov, modrý roh Jussi Crazy Santalahti, Turku Thai Boxing Club. První kolo, first round. Skončilo první kolo top fightu závěrečného zápasu gala večera souboje titánů 2019 mezi finským reprezentantem Jussi Santalahti a Jakubem Klaudou. Druhé kolo, second round. Thank you.
Skončilo druhé kolo, třetí kolo. Third round. Ani ve třech kolech zápasu, tedy top fightu mezi Jakubem Klaudou a Jussi Santalahtim, čtvrté kolo. Thank you.
Viděli jsme v pořadí čtvrté kolo, páté kolo. Fifth round. Přátelé, já jsem nadšen. Totální nejlepší možný závěr dnešního gala večera. Jussi Santalahti, Kuba Klauda, co říkáš, Jirko? To byl zápas. Nádherný zápas, teda musím říct. Krásná štípaná až do konce. A vůbec celkově, kdo dneska chtěl vidět pravej thajský box, tak neprohloupil, že dorazil, protože dneska tady kolena, lokty svištěly vzduchem, tržných rán, mraky a tady to krásný večer, krásné zápasy. Já s tebou musím samozřejmě, Jirko, souhlasit, protože to, co jsme dneska viděli, to byl zápas, jestli ne světové, minimálně evropské extra třídy. Dámy a pánové, známe vítěze fightu, top zápasu gala večera, souboje titánů 2019. 3-0 na body. Vyhrává borec v rohu. Červenec!